Kapitola 1. Není marcipán jako marcipán. Marcipán je původně odvozen od pojmu marci panis, neboli Markův chléb. Jehož hlavní ingrediencí je med. Takto nazván byl už od počátku našeho letopočtu. Tyto chleby byly vlastně kukuřičné placky slazené medem, kterými se údajně svatý Marek na poušti živil. V archívech, poznámka baby, je zapsán hladomor dějící se v roce 1438 z nedostatku potravin. Tehdy pekli benáčtí pekaři výživný chléb z černé mouky slazený medem a rozdávali jej lidem. Právě tyto chleby zachránily mnoho lidských životů. Na památku odvrácení hladomoru se tomuto chlebu začalo říkat chléb svatého Marka a ve spoustě zemí se dodnes na svátek světce 25. dubna pečou medové chlebíčky. Svatý Marek je už takovým patronem, kterého si perníkáři vybrali a v den jeho svátku pořádají perníkářské a cukrářské oslavy, přehlídky a soutěže. A takhle to s tím marcipánem vlastně je. Já tedy zbožňuji oba marcipány. A co vy? Hoďte mi do komentářů, jakému dáváte přednost a při jakých příležitostech si na těchto dobrotách pochutnáváte. Děkuji za shlédnutí a těším se zase příště. Naslyšenou.